baby girl. 하나, 둘, Obrazek 셋. se vypadá jak prdel. Konec se smrdí. Kurva, jak to mluvím. 얘나, 랑 내가 졌냐? Kurva, do 얘나, píče můj 랑 hlas. 내가 졌냐? Tak já 얘가 jsem v 정답은? prdel. No to seš, to máš pravdu. Do píče. Já jsem včera žral spaghetti. Teď to spaghetti. Můžeš mi kurva říct, co děláš, ty kokot blbý. 카메라 보고 Ty 해주시면 돼요. čurek, vole, píčo. A jdeme boxovat, ty smrdí. Tak to vidět nemůžu. Tady smrdí mu to, nebo hovno? Ty píčo. Spadl do hoven, ty kokot blbý host. To je stejně jak tvoje péro. Moje péro? Já se připadám jak zasraná atletka, ty vole. Zlomil si záda. Pomozte mi někdo! Do prdele. Ty kokot blbý, co mi moje hlava, ty debile. Jdem se všichni ožrat na 100%. Všichni ožereme sami sebe a naše rodiče.